Skinnedžiaus kuris. No, dobrý. Já nemyslím překu... A jo, na greenu. Počkej, mi tam je to bylo dva dílky a on udělal čtyři. Já už jsem vzal si jinou hůl. Aha, tak to mi musíte radit. Ale on neví jakou taky. Alešu, on ti to... On mě taky... Já jsem na green. Děláš ty, on bude čekat na ten ragrínu, takže když děláš špatně, tak budeš rád. Když, teď, když dáš jedno a rovně, tak to tam dáš. Podle směru větru, teda máš mám MS, takže rovně to děj. No, ty, tak. Pozor. Jeden dej. Ari. Pěkný. Na green, hraj mu. Já už si jdem zakončovat. Ale ty si o jedno vepředu, že? Ty hraješ zase. A proč hraju zase? Máš tíháčko, Harry? A proč hraju? To je divný, tak si blíž asi, nebo já nevím. Nebo Harry je blíž spíš. Nebo si ujde dopředu, tak asi kvůli tomu. To je málo. Co jsi skupila v tom brýle? Sáře. Co jsi skupila? Já vůbec nic. To je moc? Malé.